měla prstýnek v podobě podkůvky. Na něm kamínek, dvě modré borůvky. Pečlivě dělaný, mistrně tepaný, staré zlacení patina. Ze strany byla tu patrná trhlina, zřetelná oprava, scelená ščerbinka. Něžně ji hladila. Říkala, že jej už zamlada nosila maminka, že má svou zvláštní moc. Rozplyne nepřízeň, žal nemoc, zahání divčí zlo i všechny bolesti. Trochu se pířila. Dojatě říkala, že je to prstýnek pro štěstí.